Jo, ha! Ha! Ja neviem, kde som, Bráško. Jak to? No však, lebo ja mám aj Bird Eye View, ty kokos. Ti jebe? Found something. Ja levitujem. Ja som boh. Vidíte ma? Hej, já tě vidím. Ideš ma zabiť? Alebo niečo? Počkaj, už sa teleportujem. Vidím vás tam niekde ďaleko, 30 km odo mňa. Extrém. Je tam nejaké bejsko? Idete ma zabiť? I'm on it. Jdu se na to podívat. No já tě vidím, že jsi normálně to, že normálně jíbeš. Fakt? Mission at 30 No. minutes remaining. Stůj na místě. Ďakujem. Počkej, ale doufám, že teďka nebudu traitor kvůli tomu.